Tak tohle bude nový návod, jak v Excelu vylepšovat popisky na našem e-shopu. Bude to přes tu Excelovou tabulku a stejně tak se tohle dá použít i pro překlad popisků. Když budou třeba v polštině nebo v angličtině, tak se to dá použít jako překlad a výsledek bude v češtině. Takže nejdřív na SunShopu zvolíme, který produkty chceme upravovat. Takže označíme. A ty označené produkty vyexportujeme, takže tady máme označené, exportovat, export, provést. Odznačíme všechno a dáme tam jenom název, kód, popisek a obrázek. Obrázky tady. Obrázek, takže tam budou zatrženy ty 4 volby. Vyexportujeme si ty produkty. Takže dáme tomu produkty 1. Vyexportuje se to do CSVčka, uložíme si to na plochu. Tak to je všechno v SunShopu. Otevřeme si ten Excel, tu Excelovou tabulku. Na prvním listu, na ten první list vložíme ty produkty. Takže otevřeme si to, co jsme vyexportovali ze SunShopu. Takže budou tam 1, 2, 3, 4 sloupečky. Takže si označíme 1, 2, 3, 4 sloupečky. CTRL-C. Potom tu upravovací tabulku. A označíme zase 4 sloupečky, kam to dáme. 1, 2, 3, 4, CTRL-V. Tak. Teď máme nakopírované produkty, které se budou upravovat. Když budou přelízat některé sloupečky, tak dejte zalamovat text, aby to nepřelízalo do dalšího sloupečku. Tady ten sloupeček E je zatím prázdný a ve sloupečku F je ta funkce, která dělá popisky. Takže v tom sloupečku F tu funkci protáhneme jako poslední. Poslední tady máme 41. řádek, takže protáhneme sloupeček G na 41. H na 41. A jako poslední to F, protože on to potom začne hned generovat. F na 41 řádků. Takže vidíme, že je tam zavináč. Dokud je tam zelený zavináč, tak to ještě pracuje, až ten zelený zavináč, nebo tady ty šipky, ty zelený, to kolečko, až to zmizí, tak to má hotový. Jo, teď už to postupně mizí, jakmile nikde nebude to zelený kolečko na začátku, tak už to má všechno hotový. Je tady poslední a je to hotový. Takže teď má už hotový předělaný popisky. Co s tím teď uděláme, tak dole přepneme se na druhý list, CSV pro export a uložíme si to CSVčko pro export. Takže jo, ještě zkontrolujeme si vpravo, jak je ten doplněk GPT for Excel. Takže používáme modul GPT 4.0 mini. Tady mám otestovaný, že zatím GPT 4o mini tady na to funguje nejlíp. Dole potom tady je, kolik nám zbývá kreditu. Takže vyexportujeme, co máme hotový. A dáme soubor, uložit jako, pojmenujeme si to hotové popisky. a uložíme to jako CSVčko UTF-8
uložíme na plochu. On potom zařve, že ukládá jenom tady ten jeden list. Jasně, to my chceme uložit tady ten aktivní list. Tak, a teď bychom to měli naimportovat zpátky do Sunshopu. Takže dáme zboží import produktů. Vybereme ty hotové popisky. A tady je důležité dát kódování UTF-8. Klikneme na načíst ze souboru. No a tady jich málo, takže jsme udělali blbost. Protože jsme neprotáhli tady to. Takže musíme to protáhnout na 41 řádků, aby se tam zobrazovalo to samé jako na prvním listu. 41 řádků. 41. A tady bude 41. Takže ještě jednou si to uložíme, dáme soubor, uložit jako, hotové popisky, opravené, uložit, CSVčku, jasně, dobře. Takže načtem to ještě jednou. Do Sunshopu, vybrat soubor, hotové popisky opravené, UTF-8, načíst ze souboru, zkontrolujeme si to, máme tam 40 produktů, takže teď už je to dobře. Můžeme aktualizovat tady těch 40 popisků, podíváme se, jestli to má nějaký smysl, jestli to má dobře. Myslím, že to má dobře. Tak a dáme provést vybrané akce. A počkáme, jo, už je 40 ze 40 hotovýho, import dokončen za 3 sekundy. A to je všechno, to je hotový.